Jen si představte, že vaše oblíbená čokoláda může být větší. A ještě větší. A ještě větší. Mega, normální nebo liliputská čokoládka, kterou si vyberete. Vítejte v výzvě velké, normální a malé jídlo. Jdeme na to. Ojoj, vypadá to, že někdo má smůlu na velikost huba buby. Seme, nebuď smutný. Mary, to obrovská huba buba. Z takovýho balení můžeš nafouknout takovou bublinu, že by se ní mohla uletět. Páni Sofí, ty máš celý huba buba transformer. Mary, beru to zpět. Seme, začneme s tebou. Není to největší huba buba na světě, ale není ani nejmenší. Honem, ochutnej ji. Dobrá, příště budu mít štěstí. I když to malinká huba buba, stejně je moc dobrá. Vidím, že tě chutná, Seme. No Mary, teď ty. Honem, to otevři. Všichni jsme zdraví, co tam máš. Wow, to je roční zásoba huba buby. Já teďka rozvíkám každý balíček, úplně všechny. To uvidíte. Tak, vezmu si první. Paní huba buba, jste připravena se nechat sníst? Já prostě zbožňuji huba bubu. Páni, je tak dlouhá. Tebe taky sním a tebe taky. Sním všechny paní huba buby. To je právě jako huba buby špagety. Honem, Mary, šup, šup, sněs je. Zdá se, že jsou nekonečný. Už zbývá jen kousek. Ty jo, Mary, ty bys měla být zapsána do Guinnessovy knihy rekordů v nejrychlejším pojídání žvíkaček. Seme, co jsi to udělal? Byla jsem na cestě k rekordu. Honem, ten balonek chytně, až odletí. Oh, Seme, ty se smerení bublince zalíbil. Drží se tě jako klíště. Může někdo Semovi pomoct? I když to máme něco zajímavějšího. Sofí, možná bys mohla překonat rekordy. Co pak to tu máme? To je velká huba buba, honem ji ochutnám. A tohle taky. Na vás nezapomněla maličcí, rychle do pusy. Mám tě, tebe taky. Ham? Šup, Sofí, do toho. Oj, zdá se, že Sofí už z té huby nějak unavená. Už zbývá jen kousek, neboj. Lidi, nenuďte se, za chvíli budeme nafukovat bublinu. Sofí potřebuje pomoc. Huba buba jí uvízla v puse, pomozte jí. Mary, máš nějaký nápad? Jasně, že máš. Sofí, neboj, zachráníme tě, zajítí huba buby. Seme, opatrně. Jo, to funguje, tahej, ještě trochu. Hoj, Sofí, jak se máš? Kde jsou všechny ty žvíkačky? O ne, Sofí, sjedla jsi mídlo nebo huba bubu? Odkud se to vzalo tolik balonku? Když to jsou balonky, můžete je práskat. Práskejte. Mary, přiznej se, ukradla si Barbie koblihu? Je tak malá. Je velká jako tvůj nehet. Seme, vidíš, taky už máš štěstí. To je vynikající kobliha. Sofí, ty jsi ukradla koblihu obravy? Tvoje kobliha by se dala použít jako záchranný kruh. Mary, nerozčiluj se. Třeba tvoje chutná nejlíp. Jasně, chtěla by tomu něco přidat. Šlehačku a barevný posyp. Ještě roztomilejší předtím. Kamarádi, souhlasíte? Nechápou to. Ochutnej to, Mary. Je určitě nejlepší. No co, chutná ti? To je lahoda. Seme, teď ty, ochutnej svůj koblížek. Hurá, je větší než Merenina, takže ji rozpůlím. Tak se neušpiním. Tak a ještě mám druhou půlku. Mňam. Sofí, teď ty. Jak chceš sníst tak velkou koblihu? Prostě si kousnu. Je tak dobrá. Miluju koblihy, zvlášť když jsou takhle velký. Zdá se, že Mary Semem trochu závidí. Hej Mary, co pak to máš v plánu? Co si to vymyslela? Ten polštář vypadá jako Sofína kobliha. Sofí, mám pro tebe špatnou zprávu. Mary a Sem si z té právě udělali nemoc pěknou srandu. Určitě to nebyla kobliha. Sofí, jak ti chutná polštář? Kamarádům ale tvé kobliha určitě chutnala. Lidičky, ta kobliha je tak velká. Můžete si ji rozdělit mezi sebe. Hej, dejte mi, to je moje kobliha. Oj. Jste v pohodě?
No dobrá, Sofie, tady máš. Ne, dík, nechci. Jo, Sofie, tentokrát nemáš takový štěstí. Seme, tebe štěstí neopustilo. Ale podívejte, co má Mary. Mary, dneska je tvůj den. To je ten největší čokopá, jaký jsme kdy viděli. Ano, Sofie má smůlu. A to té báčné chuti čokopaj nezabrání. Ochutnám ho, jestli se mi to povede rozbalit. A co tohle? Moment, hned to bude. Tadám! No Sofie, jaký to bylo? Bylo to dobrý, ale nestačí to, co? Seme, pokračuj. Zrovna jsem chtěla vyzkoušet jeden lifehack. Vezmu si na to mikrovlnku. Výborný čokoládový koláček. Šoupnu ho do mikrovlnky a chvíli počkám. Semovo jídlo je hotové. Vypadá to moc hezky. Už nám tečou sliny. Seme, ochutnej to honem. Čekáme na tou reakci. Wow, tak je to mnohem lepší. Seme, trochu se nám ušpinil. O nic nejde. Na co jsou ještě trička? A je to hotovo. Ale teďka máš na tričku hnusnou sprnu od čokolády. A to napravím. No a je to. Seme, to jsou ty tvoje lifehacky. To umíš jen ty. Hlavně si neušpiní tuhle stranu. Dobrá, Mary. Tvá hvězdná chvíle je tady. Všichni se nemůžeme dočkat, až uvidíme největší čokoládový koláč všech dob. Já se taky nemůžu dočkat, až ho uvidím. Rychle ho chci ochutnat. To je ale macek. Jsem mu v nápadce moc líbil. Až na to, že ještě nevynalezli mikrovlnku pro obry. Tak ho trochu opeču. Myslím, že už to bude stačit. Honem ho ochutnám. Jo, ochutnej ho rychle. Chceme vidět, jak chutná. Kamarádům už tečou slinky. A jsem něco vymyslel. Jo, další štípek. Mary, jsi v pohodě? Lidi, máme dobrou a špatnou zprávu. Mary je v pohodě, ale je naštvaná. Sofie, my všechno vidíme. Mary se to asi líbit nebude. Ty jsi beze mě? No teda. Au, Mary. Aspoň budeš vidět, tak mě namáče do čokopáje. Wow, to je výborná Coca-Cola. Seme, nemáš zase Coca-Cola dost bublinek? Ty jsi ale srandovní. Sofie, víš, že se k tobě nevrátilo štěstí? Mně tohle bude stačit. I když ne, nebude. Podívej se do toho, možná tam něco zbylo. Sofie, dělala jsem si srandu. Ten obal rozhodně není k jídlu. Ne, nic tam není. Mary, teď ty. No konečně. Zrovna jsem dostala žízeň. Opravdu moc? Chci? Pít? Mary, dost, mohla bys prasknout. No, chutnala ti? Ani Mary, ani jsem nevěděla, že tohle dokážeš. To je 10 bodů z 10. Okay. Já vám teďka ukážu, jak správně pít obrovskou nálež Coca-Coli. Seme, nechceš pomoct? Holky, pomoz se Semovi, sám to nezvládne. Jen buďte opatrní, nic nerozlejte. Zdá se, že něco špatně. Seme, blíží se k tobě kolová tsunami. Chytni! Objednávali jste si kolu? Seme, jen se na holky nezlo, prosím tě. Tohle byla výzva na Moudrou Challenge. Jestli se vám líbila, tak nám dejte like a začněte sledovat náš kanál, ať nic nepropísknete. Mějte se krásně, ahoj!